Budeš mít jednou taky vlastní město? Ne, hromadu jako Alexandr Velký, proč to řešíme? Skvělý, a budeš v nich propagovat plochou zemi. A dokoliv kdo bude říkat opak, tak toho zmlátí tvoji lidi, že jo? Přirozeně. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořnář a dnešním sponzorem jsou kožichy. Kožichy na zimu se samozřejmě budou hodit každému z nás. Někteří lidé kupují kožichy syntetické, někteří lidé chovají zvířata, které poslouží v zimě. Okay. Tyhle ty účely. Já v tuhle tu chvíli, ale ještě chvilku budu krmit a pak mám pocit, že to budou nohavičky aspoň. Aspoň nohavičky. Aspoň nohavičky, že jo, frajku, že jo, frajku. Cože nohavička. Taková, no jedna nohavička, dobře, bačkůrka. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme prostě ta krásná, stará, dobrá města americká, která taková se už dneska nedělají, tak bych to řekl. Taková nostalgie, si myslím, že si musíme vzpomenout na dva velké muže Spojených států. Jejíž jako vliv do jistý míry jako nás ovlivňuje dodnes, ale ne tak asi, jak by si oni představovali. První z nich je John Alexander Dewey. A to byl mocný člověk, který se snažil získat sílu a jmění v různých částech Spojených států a nakonec toho dosáhl v Chicagu. Tím způsobem, že teda bylo to na přelomu, bylo to na konci 19. začátku 20. století. A Dewey byl tak trošku, řekněme, léčitel, nazvíme to, no, energický léčitel, který propagoval energické léčení, s tím, že on jako nebyl rozhodně nikdo, kdo by byl super pionýr, jako byli lidi, kteří byli před ním. Ale on byl ten, který byl prostě věděl, jak na tom vydělat. On byl prostě člověk, který věděl, jak to marketovat. On v podstatě, když byl v Chicagu World Fair na konci 19. století, jako světová výstava, tak on jemu se teda nepodařilo procpat se svým stánkem a učením jako dovnitř, ale udělal si ho, sloukl si ho z nějakých prken, udělal si velký stánek venku a začal vlastně hodně propagovat teda svoje formy učení a léčení. Byla to forma evangelismu, navázaná na spiritualitu, etc., energické léčení a tak dále. S tím, že mu se podařilo průběžně, jakož byl prostě dobrý marketér, tak jako prostě získávat cennější a cennější klientelu, tam, kde teda jako začal nabírat klienty, pak to byly docela vlivní klienti a začal na tom hodně vydělávat. A tím, jak hodně vydělával, tak začal skupovat pozemky docela hodně na severní části Chicaga, až do té míry, že v podstatě sjednotil, jako získal velký following, řekněme, a ten following, to je prostě lidi, následovníky, a ty následovníci se pak jako ustavili ve městě v obrovském pozemku, který on jako pořídil, pozemcích Zion. Teda Zion. Zion bylo to město. A v podstatě tam měli tak nějak vlastní pravidla a způsoby víry. S tím, že samozřejmě jedno z těch pravidel bylo teda samozřejmě nějaká forma křesťanství, evangelického křesťanství, trošku jako vázaná hodně na to, že teda je zcela zjevné, že země je teda plochá a zároveň, že prostě léčitel je ten náš velký pán mocný, který skrze nebesa teda léčí ostatní. No s tím, že ale on chtěl expandovat ještě. On chtěl expandovat a to byla jeho zkáza. Protože to už se Matrixu nelíbilo. To už se Matrixu nelíbilo, přesně tak. Samozřejmě vím, že Zion je z Bible, ne z Matrixu. No. To ne. Je, prostě on se musel inspirovat Matrixem. Tak. A rozhodně Matrix je taky zase. No, to je lore Bible, to je úplně jasný. Je to lore gulický, ano. Jo, právě, no, já jsem tě myslel jakože obráceně. No. Jde o to, že on teda zkoušel expandovat do dalších států a tam to úplně nefungovalo, když třeba zkoušeli do New Yorku a tak tam jako zjistilo se, že lidi úplně nejsou nahnutý tomu, aby... Nejsou ještě na tom vědomí, jak to vždycky čtu v komentářích. Ano, na ty správní frekvenční vibraci, dalo by se říct dnešním žargonem. No. Nejsou správně naladění. Ještě se neprobudili, přesně tak, to je taky důležitý. No on v podstatě vyplivalo strašnou spoustu peněz na expedici do New Yorku. A já teďkon vyloženě v hlavě uvažuju, protože tam splývají osudy tady těch dvou mužů, protože on tady ten člověk selhával a já mám pocit, že teďkon jsem to spletl s tím druhým. On ten předchozí furt chtěl expandovat, ten Dewey furt chtěl expandovat, ale chtěl vlastně delegovat určitou část práce na ostatní a jedním z těch lidí, na který to delegoval. To franchízoval, jo? Spíš trošku, ale zároveň to měl být jeden z jeho nejvěrnějších následovníků, měl jako získat nějaký pravomoci. A to byl Wilbur Glenn Voliva. Voliva. No a ten byl trošku ctižádostivej a v podstatě si řekl, no to je ale hezké, mistře, že mi dáváte tolik zodpovědnosti, jakým způsobem se vás bavím?
A v podstatě jednoduše řečeno, on prostě vytvořil způsob, jak získat kontrolu nad jeho majetkama. A nebohej ten, jak on se jmenoval, teď mi to vypadlo, ten můj původní. A každopádně Grima Voliho ho teda sundal, jo? Jo, Dowie. Nebohej Dowie byl tuším na nějakým ostrově, nevím, jestli to byla Havaj nebo kde, kde zrovna jako měl být na odpočinku, protože on měl tuším infarkt, chudák. A on se zotavoval a najednou zjistil, že já nemám kontrolu nad svýma asetama, pozemkama a všechno má Voliva. No tak on bohužel s ním nic už neudělal a Voliva převzal moc. A Voliva byl ještě větší frajer než Dowie, protože on zavedl tvrdou ruku božího zákona. On v podstatě řekl, že teda je to jasný, jak my tady máme jasný pravidla v našem městě a začal to dokonce dělat, takže nejenom, že vytvářel vlastní zákony a pořádkovou sílu, ta pořádková síla byly vlastně policajti, co měli tuším na čapkách a helmách bílou holubici, že tak si poznal toho největšího. Posel míru byl ten, co tě zmlátil, když si řekl něco, co se mu nelíbilo, případně pokud si dokonce si měl lakovky, víš, jako takový ty boty, já nevím, jestli mám jiný termín pro ty oblekové boty, no tak to je moc pohoršující. To není ta správná obuv, takže to ty mohli klidně jako stáhnout na ulici. Když si propagoval cokoliv, co bylo proti jeho učení, to samý. A měl tam takový velikánský cedule, který v podstatě říkali, pokud si dokoliv, jako největší rouhač je ten, kdo se snaží cokoliv říct proti tomu, že země je plocha, jak je dáno písmem a tak. Takže v podstatě. Přesně. A ty mimochodem byly bandy výrostků, který chodili z Chicaga a okolních dalších měst a kradli v noci ty cedule. A on měl plán jako elektrifikovat ty cedule, aby to prostě zabíjelo prostě tak. On dokonce se nechal slyšet nějakým lidem, tam máme různý záznamy z různých dobových novin, kdy jeho filozofie byla jako boží prozřetelnost je prostě věčná a Bůh je odpouštějící a tak dále, ale občas je prostě potřeba použít ten sekáček na maso. Jo, okay. Tak asi budeme radši spíš držet lajnu, nebo hubu, a tak. A v podstatě jeho pravidla byly i takový, že kdyby si měl manželku, se kterou by si se mil ve bližší vzdálenosti než je 50 stop, no tak to je nepřijatelný. Z toho čišej orgie, takže to je absolutně neslušný. Shromažďovat se na veřejnosti je nepřijatelný. Takže takový ty klasický pravidla, který uznáváme v dnešní době, jo. Takže si myslím, že to je návlad Volivovy diktatury, to, co tady mělo velký, být za karanté. Velký Voliva tě vidíš. Přesně tak. Přesně tak. No a já si právě myslím, že to byl Voliva, který udělal, on jemu nestačil ten jeho Zion, ten jeho kraj, ale on chtěl expandovat do New Yorku. Myslím si, že to byl on. Ono to je skoro jedno, který z nich to byl, ale myslím, že to byl on, protože on utratil strašně prachu na tom, že vypravil expedici teda. A problém byl v tom, že on udělal takový klasický ten způsob, jak jsme se bavili o životní situaci dělníků na konci 19. a začátku 20. století. Nebylo to zábavný. Často to bylo tak, že lidi pracovali v těch továrnách, protože oni vyráběli tam sladkosti a dokonce on totiž rozšířil biznis, oni vyráběli krajky a on to rozšířil to portfolio o nějaký sladkosti dál, takže o sladký výrobky. To je takový Willy Wonka asi. A v podstatě on teda vydělával těžký prachy, dělníci byli Voliva, ano. Já si říkám, mělo by to být filmovaný ten příběh. No. A vydělával těžký prachy, čím dál víc než ti podřízení, že jo, jeho samozřejmě. A dokonce ti už je chtěl platit čím dál méně, aby mohl růst, tak jim dával takový ty kupony, které mohli uplatnit jenom v tom jeho městě. Takový to správný, jak si držet otrocky. To jsou ty firemní města, no, no. Který byly, kdy vlastně právě proto bylo zavedený, že musíš platit v měně toho státu, no, kvůli takové, tomu, že... Ano, tak despotická ta vláda byla. kvůli tomu, že přesně ty jinak jsi pak schopný perfektně převzít. To byla ta era neřízeného kapitalismu, kde prostě vyložený dělník byl brutálně vykořisťován. A tak on teda vzal tady ty svoje majetky a vzal svoje věrný a vypravil vlak vyloženě do New Yorku s tím, že on měl nějaký vlastní super vagón, jo, kupé a takhle. Že on měl prostě velký prachy a začal to vytvářet trošku divide mezi ním a těma followerama. A prostě vzal asi 3000 lidí a vypravili se do New Yorku s tím, že on tam přijel, zarezervoval si Madison Square Garden, jakože tam bude prostě přednášet a přednášet. To není to slovo, které bych použil na evangelíka. Kázat, to je to slovo. A mezi tím se ostatní rozprchli do města a prostě šířili to poselství pravdy mezi ostatní. No a byl to trošku fail, jako New Yorkčani byli už tehdy, i přesto, že New York byla lehce díra, tak pořád jako byli jako docela skeptický tomu učení a zároveň ho vybučeli ze stage, když byl v tom Madison Square Garden, takže pohrozil pěstí, nazval je šváby a tak a utopil strašný prachy právě tady v té expedici, kdy se vrátil zpátky, samozřejmě to demoralizovalo to jeho lidi a když přišla 1929 a přišel krach, tak ty lidi byli ještě víc ve sračkách, on byl tak nějak jako jeho se to zas tak extrémně nedotklo, takže to ještě víc naštvalo ty jeho lidi. No a v podstatě začalo to kulminovat velkým koncem. Jak mohl dopadnout velký konec toho člověka? Nakonec se ukázalo, že země je kulatá.
Ne, to nikdy nepřiznal. Nakonec to tak ho zlinčovali, vyhnali ho z města. Skoro, no. Takhle, no v první řadě to mě ještě připomnělo s tou zemí. On samozřejmě vedl, jeho teze byla, že samozřejmě pro Boha logicky slunce není nějaký 149 milionů kilometrů daleko, v žádném případě, ale logicky je vzdálen, má velikost asi 50 kilometrů a je vzdálený asi 4000 kilometrů, jestli vůbec, jo, protože to dává smysl, protože jeho přirovnání bylo logický. Když chceš osvětlit, jo, protože Bůh přece vytvořil slunce, aby osvětlovalo zemi, takže logicky přece nebudeš stavět lampu na pouliční osvětlení v jiném městě, když chceš osvětlit naše. Jako... No, jsem samozřejmě. Selský rozum, ne? Logicky. No, takže zároveň teda tvrdil už v té době, což mi jako vede k tomu, že si musím zjistit víc o původu těch konkrétních hypotéz do té země teda, protože on právě tvrdil, že severní pol je střed, kolem je teda naše země, je tam obrovská ledová bariéra, samozřejmě. Jasný. A chtěl se dokonce plavit, plánoval expedici, to nakonec neudělal, podél té ledové bariéry. No ale to nebylo všechno. Jeho teze nebyla jenom jedna plocha, jeho teze byla vícepatrový desert, bych to nazval. Protože ta teze byla, že ta bariéra chrání námořníky od toho, aby nepřepadli na plátek druhý a větší, a tím je peklo. Tam je totiž peklo, to je vlastně druhý plát nějak držený pod tím prvním plátem, že jo? Ale peklem to nakončí. A tam by si mohl to, tam by si mohl čerpat tu Arkon Energy, nebo jak se jmenuje, jo? Dokážu si představit, že ano, a že rozhodně to pohánělo jeho město. Tak to necháme jako lore, tak to bylo historicky. Ale pod tím druhým, pod tím peklem je ještě třetí. Teda vlastně druhý peklo, třetí plát, ještě větší, a to je to nejhorší peklo. Já. Tam patří ty lidi, kteří jdou většinou proti jeho kázání, že jo, ateisti, popírači víry a tak dále. A oni nutně to nebyli ateisti, kdokoliv věřící došel proti jeho tvrzením, tak jako patřil do toho nejhoršího pekla. Takže vlastně to byla ta jeho zajímavá vize světa, takový prostě ten dort, jak máš poskládaný na těch víc patrech. Co patrovej. A no. To, no, jako v tom pekle musí být docela tmá, no, teda v tom případě. Jo, tak tam si myslím, že tam svítí zdroje, které jsou... To je zase ta... Nepoznaný, tak. Ta energie z toho zduma, samozřejmě. Jo. Já když si vybavím, to je zavod do té zemi, ne? Kdy tam tvrdili různé věci, že tam je vnitřní slunce, případně, že tam je jako eterický plyn, který, to tvrdili ještě Hayley, že tam je ten světelkující plyn, který pak vytváří, když jde těma dírama na pólech, tak vytváří polární záři, no. Tak mohlo možná z toho nějak vycházet. No a nicméně, nakonec to skončilo tím, že lidi se naštvali. Prostě Dav se naštval, podpálil kostel. Podpál jeho radiovou stanici, mimochodem ano, on byl jeden z pionýrů marketingu tím způsobem, že měl vlastní stanici s obrovským dosahem. To jsme řešili už u jiného šarlatána právě, takže jako rádio hrálo velkou roli, jako podobně dneska takový ty internetové reklamy, které upozorňují na to, máte mykozu na nechtech, lomeno potřebujete zbohatnout, lomeno vyřešíme všechny vaše problémy, prásk, masový dosah. Takže zničili mu rádio, zničili mu kostel a nakonec byl vyhnán. Vyhnán, prostě skončil absolutně špatně, neměl prachy, musel vyhlásit bankrot a dokonce chvíli pracoval za přepážku, tuším. Já předpokládám, že to nakonec skočil toho z okraje planety. To by bylo aspoň epický, ne? To je jako, že... A by se hrozně líbilo, kdyby celá ta historická analýza jeho života skončila s tím, no a prostě podle dobových záznamů přepadl přes okraje planety. Počkej. Spáchal sebevraždu skokem z okraje. To je historie, to nemůžeš tady tak jako překopat, jo. Ne, myslím, to že dostal, náhrobku, dostal rakovinu. Dostal rakovinu. To je bohužel tak, nevyléčil to ani přesto, že měl velice striktní dietu. Měl striktní dietu, která byla složena z makadamiových oříšků a mléka. Aha, já jsem Měl se dožít 120 let tady tím způsobem. Já jsem předpokládal, že mu diktovala ta co dělá tu studii na těch... Na jo. Těch... To ta byla vlastně toho... Jo, toho by se dožil. Ta studie vznikla za jeho života. A vlastně za té doby, kdy ano, no technicky za to, ale to byly nepřátelé, ona dělala vědu a on měl vlastní informace a když jíš oříšky a mlíko, tak se dožiješ 120 let. Sice nemáš vitamíny a tvoje tělo chřadne a pak dostaneš rakovinu, ale já mám skoro pocit, že jsme už řešili i z případů právě lidí, kteří propagovali určitou formu zvláštního stravování a skončili na rakovinu, protože jejich tělo bylo totálně rozdělaný a plus nějaký genetický predispozice a tak dále. No. Takže bohužel agresivní forma rakoviny ho dostala a skončil. Ale jeho poselství zůstalo, si myslím. Proč to teda řešíme? Řešíme to proto, že to dostalo, že pokud se podíváme znovu na Matrix, tuším dvojku, kdy stojí Morpheus a říká Zion, hear me, tak takhle přesně začínalo jeho kázání. Já si myslím, že Matrix to skopíroval od Volivy, to je teď historický statement, faktický. A druhá věc je ta, že můžeš mít svoje město, když budeš chtít. Když budeš žít ve 20. století, anebo teďka vlastně to zavádí snad v Nevadě, že chtějí zase ty firmní města vrátit.
To je takže dobrý to... nápad. Jo, jako... Protože historicky dobrý nápad. Dopadlo to vždycky předtím dobře. Jo, takže si myslím, že je dobrý se poučit právě. No. Právě, skvělá věc, takže jsem zvědavej, ale lidé, kteří ani se nemusí tady o tohleto zajímat, protože samozřejmě na okrajích na nás očekávají nás každou chvíli, kdy zajdeme za ten okraj a oni řeknou, konečně jste tady, jsme vás čekali jako dobu. Furt nic. Jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Tím jsou 328-36-01 a Ayr Karim, Čes Krysopes, Vězdář 2012, Pavel Šimeda, Martin Briška, Petr Duračka, Kretén, František Hladký, Šimon Matis, pan Germant Manet, Fakta vidící, Tomáš Vlk, Siloton Rosy, RS8, Nedobl, Jiří Prochy, ten tady není Igor Trihač, Michal Pekar, Vedra Křečková, Lukáš Ačer, John, Teš 605, Max Evoli, Démoni, Čitek, Gagal, Anomu, Anmekla, Blue, Lizard, Oulu, ten jakhle si nesem, to Petr Hala, Patrik Rota, jako Balin, Hans Christian Andersen, Michal Wolfiko, Fujka, Pizba, Bafan, Konín, Karagosnos, Eliška, Přemysl na podcastu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Uvidíme se za okrajem. Thank you.